Čauky mňouky nazdar lidi, vítám vás opět, tu je Resident Evil 2, konečně po dvou době se zase opět můžeme ponořit do té záhady v Raccoon City. Takže opět se zase vracíme do naší starý znám policejní stanice RPD a k našemu hlavnímu hrdinovi Leonovi, co evidentně Claire moc dlouho neviděl, poněvadž hned se jejich cesty rozdělili. Sice v minulém díle jsme se setkali, a pak se zase opět naše cesty opět rozešly. A my tady dál musíme řešit tu záhadu. A říkám, doufám, že podle knihy dřív či později se narazíme na Adu Wong, protože jinak nevím, co je kde blbě, nebo to hraju snad nějak blbě, nebo co jako. To je asi těžko, ne? Tady jsou jenom nějaký složky. Tady asi nic zajímavého nebude, ale ještě nebudu jen tak hned odcházet. No, to se nám určitě hodí vždycky. To sice možná nevypadá jako dvakrát zajímavá věc, ale důležitá věc to určitě bude. Přece to říkám, nechci dohrávat zase bůh ví kam dokola. Počkejte jenom malý momentíček, možná chvilku budu jenom hrát a nebudu mluvit, protože si musím poslechnout hlasovku jaksi. A nechci samozřejmě, aby to bylo slyšet ve videu. No, teď jste právě viděli, jak jsem sebral tu páku, od něčeho zase nejspíš určitě bude. To já fakt vůbec netuším, od čeho byla. To fakt teď přemýšlím, kde je nějaká to klika. To žádná klika není, vůbec nic takovýho. A někde to tady být přece po tom panství být musel. Teda jaký panství, co to melu. Tady žádný panství není, to je policejní stanice. To jsme měli v prvním díle panství. Kdyby něco, vzhledem tomu, že se někdo nachází u dveří, bude to trvat ještě nějakou delší dobu. Ty hlasovky jsou šíleně dlouhý a já se ještě snažím mluvit zároveň, ale koukám, že to nějak nestíhám a pořád nevím, o co tady vůbec jde. To nevěřil v hlasovce. Tady když máte ukazenou kámošku, která většinou něco posílá na Messenger. No, on si člověk musí pokecat, když člověk nemůže být prostě vůbec v kontaktu teďko. Tak, co pan nám to ukáže? Tu ty dveře. Co pas se za váma skrývá? Že by Ada Wong? Tak já pořád Ada Wong. Je, tady se to tetelí přímo někoho toho žírá jako hopa. A zdravíčko pánové. Zdravíčko pánové, to je dobrý. Cože, děláte si kozy? To jsou čtyři. Ty vole, bych řekl něco jiného než do krdele a děláte si kozy. To fakt jako tu ten rok pořád říkám. Jo, hlavně, že někomu nevysávám kartu. A měl jsem si dát jiný předsevzetí. Že nebudu říkat, to si dělá kozy a do krdele. To fakt jako říkám pořád furt. Hele, tady v nich ještě cuká něco. Teď nevím, jsou to textury, nebo se mi tady probouzí k životu. Nebo že jsou to textury. Vypadá to teda na textury, přece nezvedají, ale... Tak to, jak to tam pulzuje, vypadá celkem děsivě, že to člověk nejde popadnout za nohu. To jich bylo 6. Když jsem střílel jenom do 4, to už byl jako mrtvý asi předtím. Říkám, já tak jako nevím. Stáváme se do dalších dveří. Opět do hlubin.
Mr. Secrets of Raccoon City. Tajemný záhad Raccoon City. Knihovna, wow. Knihovna. Knihovna, co s ním? Nějak to odšeknem, jak to omrknem. Samý knihy. Zase dveře. Tady furt zase projdete. Tam jsou dveře. Tady zase projdete dál a samý dveře. Jo. Ty jsem normálně chvilku koukla jinam než v obrazovka, až jsem se lekla, že jsem se propadl, že já vůbec nic nečekala. Na mě teďko před chvíčovača hrklo. Co pa nám to udělá pěkného? Nebo nepěkného? No počkat, jsou tu knihovny. K čemu to? To je nějak chodba žeby? To by mě tak napadlo. Ty, můžeme tam aspoň přestat skákat ten krám, že je někdo volný? Mě to fakt totálně zajímá, jako. To, jak jsem si tam zase nějak stáhla to do toho počítače, to PlayStation Remote Player, nebo co, jak se to jmenuje, tak mi to tam právě skáče. A to je jak tak se to jmenu. Tlačím. Hoho, ono to pěkně sjelo už. Co pak je tam hezkýho? Ha? Bioshock. Snad Bioshock, ne? Je tam bylo vlastně plné. Víš, zase Bioshock by mi dával větší smysl. Protože to je právě nějaká herní série Bioshock. Jestli si vzpomínáte, jak byl právě jeden ten díl herní evoluce s Inou Depso, mýho seriálu, tak tam právě zrovna byl Bioshock Infinite. Jako sice se to tvářilo jako ložice návrat do 30. let, ale měla to být jakože survival hororovka. Teda jako to ne jako ale first person shooter. Dobře, já mám pocit, že to nikam nevede. Kdyby jsme měli narazit na toho novináře taky. Vypustit nějak to monstrum, pak se začne nějak tak honit s tou Anettou podzemí. Já říkám, to, co vlastně teďko dělá Claire, jestli už narazila na tu Shelly. Je to Shelly nebo Sherry, já pořád nevím. Jak se jmenovala ta dcera toho Williama Annette Birkinovi, co to tam dělali ten T-virus a G-virus právě. No super, nebudeme muset aspoň to obíhat jak blbý, aspoň tady máme žebřík, budeme to mít rychlejc. Když se mi dvakrát nezdá, že by šlo přes to přehnit. Je to akorát hodný na rozbití držky. Já jsem si vždycky nějak tak představila, že by prostě někdo, že by se prostě dal takhle žiněnka po ten koš, že by někdo vylezl na tu tribunu a že by proskožil si roz ten koš. To by taky bylo rozbití. Já to vždycky tak přitáhku na základce myslela. Teď jsme zašli někam úplně jinam, člověče. A tady řešila žebřík, že nevypadá vůbec jakože bytelně. Říkám, a Bůh ví, jestli už dávno nezačal ten Iron z podezí hrát. Říkám, my vůbec nevíme, co se děje s Claire. To se mi zdá, že v knize už to bylo dávno dál. A takhle je jenom po 15 a po 20 minutách a trvá to asi 2 hodiny, tak je jasný, že to právě trvá tak pomalu. A já nevím, tu ten díl mě zrovna nějak dvakrát tak extra právě nebere, proto jezu tak pomalu, nebo prostě, že to chci mít klídku, v klídečku. Prostě. Je vždycky lepší skončit dřív, než vás to přestane bavit. Protože tak je to prostě takový pak suchý a vy už ani nevíte, co byste k tomu řekli. Jo, to musíte mít za ušima. A pořád v hlavě prostě nějaký slovní, teda nějakou slovní zásobu a nějaký slova, nějaký věty, co byste tomu mohli dodat. Nemají být ty diamanty 3. No asi jo, když tady pořád mám ještě ty 2. Jinak bych je už asi použila, ne? Tak.
Já jdu zpátky. Dobrý, já si tady vezu pak. Pardon. Mám to snad druhý vchod. Čekám to. To je dobrý, já nevím, proč jsem si už teď myslela, že vleze toho dle těch zombíků. Ale říkám, někdy to prostě v té hře bude muset být. Já vím, že je to prostě v druhém díle. Jo, a není to náhodou v bonusové hře. Jo, v bonusové hře! Tady asi bude nějaká bonusová hra. Tuto není hledačka pro Krista Pána. No. Asi jste si všimli u prvního dílu té šestý série Sims 4. Že sice říkám, že je to tam v pátek a přitom to tam došlo až v neděli. Říkám, no je to někdy takový záhadný. Někdo, když se to prostě normál, prostě udělá v pohodě, že se to na stříhaný video zpracuje, že to prostě máte hned. A někdy vám to trvá prostě dva dny prostě, přes noc, než se to konečně udělá. Prostě se nějak mrše nechtělo. A nejhorší, když vám to tam kolikrát píše, že to nelze zpracovat. Já taky nechápu vůbec proč. Já mám prostě jen tak na exportování, teda upravený nějaký video, nějaký, který tam nemůžu dát kvůli těm autorským právům, ale chtěla jsem se ho tam jen tak uložit a bylo pořád, že to nelze zpracovat. Tak jako co s tím mám dělat? Asi nic. Ale bylo to právě, já to v tom počítači vůbec jako nemůžu najít, jako by tam byla prostě jenom složka s názvem. A jinak to bylo prostě úplně prázdné, že to myslím, jako složka je prázdná asi, nebo co? Sice vypadá to, že to tam je, ale ono to tam vlastně přitom vůbec není. No to jsem se šla zase někam jinam. Ale aspoň není klid. Teda nuda je pryč určitě. Jestli se zase nudí, tak už se teďko nenudíte. Pořád tady běhám dokola, vypadá to, že zcela bezcílně. Ale až cíl najdeme, bude konečně sláva a hned budeme moci nastoupit do třetího rána. Teda do třetího dílu, ale já nechtěla, aby se to rýmovalo, tak právě proto to přestalo dávat smysl. Tak u vás tady blbu ještě bude. Nevím, jestli tam byla jako menší plocha v prvním díle. Zaručeně tam bylo teda blíště až teda. A říkám, to platí, řekla bych u všech dílů, že jakmile si to prostředí nějak tak zmapujete, už vidíte, kudy kam, protože je to v celku. No tak, hoř ty chytráku. A schoř hlavně, ne, že budeš jenom hořet. To je jako přestaňte hubnout, zumnete, tak přestaňte hořet a schořte, ježišmarja. Asi nehoří furt, i když je už dávno mrtvej. Jo, tady je ten vrtulník nějaký, ne? Claire? Tady někdo měl být Claire na střeše? Já přece chtěl uzatět tím vrtulníkem, ale ten pak nějak začal hořet, nebo co? Ho? Teď já zase čeká takový témno. Krása, tady to vypadá, tady je to nějaký tento. No a ještě havran. A to havran. Nikdy více pak. Přesně dáš mi srdce šelmo. Ty bláho, tady to vypadá už zajímavě. Havran. Tady ty havran. A pak nikdy více pak. Opatrně s ním. To mluvím o simpsonovské verzi toho ty politiky Edgar Allan Poe havrana. Ty tady je to sej vořen. Jež havran. Havran jdou po mě. Mě tady zase nedostanou. Honor ptáci! Ty krásová mě zase hrklo. Jo, ty nás potrápili v prvním díle dost. Z obraza. Ty to tady hoří prostě všechno. To tam někdo musel napálit do toho. Varování.
Jo, zakázaný copywriting disku. Já už jsem aspoň nějak tak změnili places, ve kterých se pohybujeme, místa zkrátka. Buď to řekni jednou. Řekni to česky nebo anglicky, aspoň to neopakuj, se nejsi tak blbý. Říkám, já vlastně mám za úplně idioty, co neumí anglicky ani ty obyčejné základy. Taková zombie jde ke mně. Prej, tamhle ten věčně vydvává s rádiem a jeho otec nám hází nějaké krávy z ruchu. A já vždy tu vyrazují balkóny, zahrádku nemám. A pak konečně si tam můžete aspoň vykopat bazén. Prej, já si tady budu pod panelákem kopat bazén? Se blázen? Ježišmarja, mačimi jo, nebo jak, že se jmenujete. Prosím vás, doufám zase to, autorský práva, že si tady můžu něco aspoň dovolit říct. Ježišmarja, ty to bys si nesměla dovolit přece říct ani to s tím kostelníkem taky, ježišmarja. Někdy se moc bojím až těch práv. Třeba říkám, člověk prostě neví. A nebudu to už taky furt řešit. Popadu kohoutek a jedu. Kohoutek to není volant. S tím by se jelo daleko líp. A včera jsem si to teda fakt užila, jestli to takhle bude sen v tvojí tváři každý den, no tak to můžu být jedině nadmíru spokojená. Už sen, takže dobrý. Ani mi nevadí, že je příští díl častěji. No jo, klasika. Potom jsem musela začít mluvit, to by prostě nebylo, když má člověk dobrou náladu. A včera jsem tím ta náladu taky dost zlepšila, jej. Škoda, že už tam vyklostala tu merindu, aby teď pobodla. No, vychlastá, asi v ní byl alkohol. Tak pojď u závěre. Doufám, že nám to spustí vodu. A už jsme mohli dál. No, a vyda. Vrtulní karpéde. Já nevím, jestli bude funkční. Ohoho. To je to sičí teda. Nádhera. Tak jak pa to vypadá? No, asi že je kompletně na padrť. No, Rek, to je fakt na padrť. Tak proč jsme to teda hasili? To já nevím. Zase, proč jsme ji hasili? To je zase jako jen tak. Prosrad králíkům. No co, snad to se odsud nějak dostaneme. My totiž nemůžeme předkem. My totiž chceme najít Claire a zmizet. My nechceme zmizet sami. Nebudeme takový sobcí, že jako dobrý, že jememe a na Jill se teďko vyprhni. Na jakou Jill, Claire, ty blbe. Ježišmarja, jsem to zmotala. Já říkám Jilla, přece Claire je to celou dobu, ježišmarja. Léd si lidi pomalu. Jsem džbány, obrazy, krámy, kulky, ty už takový krámy nebudou. Jo, shotgun. Oho, tady to vypadá nov. A hejme se, sem budou ty diamanty. Teda mám za to, když jsem viděl ty džuzny, tak nejspíš jo. A to je hustý prostě, jak je to tam bohýnek, nebouren. Konečně něco graficky dobrýho. Graficky dobrýho. Víte, co myslím? Tenkrát s rezervou, když říkám graficky dobrýho a ještě je to v tomto roce, tak s rezervou. A to by bylo tak všechno pro tuto část, takže nazdar, uvidíme se zase příště.